Ahoj, zdravím tě u dalšího krátkého videa. Tentokrát na téma hledání spirituálního guru a hledání jedné jediné pravdy. Napadlo mě to tak, když jsem sledovala různé diskuze, ve kterých se mnohdy přehadujeme, jestli má Osho pravdu, má Eckhart Tolle pravdu, má pravdu Teal Scott, komu z nich věřit a čí být fanoušek a tak dál. Tak jsem si říkala, že se nad tímto tématem zamyslím, co bych tak o něm řekla. Mrzí mě, myslím si, že je to škoda, že z mnohosti a různorodosti se pro člověka stává problém. Jak v přírodě, tak na našich zahrádkách, kde se snažíme plevelit a pěstovat pouze určité druhy rostlin. Stejně tak v přírodě, kde působením člověka se nám snižuje biodiverzita a vymizívají některé druhy zvířat, což je škoda, tak i třeba v názorech se snažíme o nějakou takovou přímočarost, strohost, ohledání jednoho názoru, správného názoru a ohledání jedné jediné pravdy. A já si myslím, že se o dost ochuzujeme a že potom jsme méně svobodní. Já si myslím, že jedna jediná pravda, po které často pátráme, není a ani nemůže být. Zákony vesmíru to prostě neumožňují, aby pravda byla jenom jedna jediná. Nebudu je tady rozpatlávat do detailů. Řeknu třeba jenom takový příklad. Pokud uvěřím, že očkování mému dítěti ublíží, naladím se na tu vlnu, budu tam mít hodně emocí, budu tam mít strach a budu k sobě přitahovat realitu této pravdy, tak to očkování může mému dítěti ublížit. Oproti tomu uvěří moje kamarádka tomu, že očkování je zcela v pořádku a její dítě chrání a bude v tom mít tu pozitivní emoci, dobrou emoci, tak sobě přitáhne realitu tady toho ochraňujícího a dobrého očkování. Tím pádem, jak se ty dvě dohodnou a jak se budou hádat, co je pravda, co není pravda. Mě tady na tuhle myšlenku přivedlo to, že jsem často mluvila s lidmi v sociální práci, kteří se rozváděli, s rodiči, kteří mluvili jeden o tom druhém a nastíňovali situaci ze svého úhlu pohledu. A ten sociální pracovník viděl, že oni jsou opravdu přesvědčení o tom, že každý z nich má pravdu. A oni tu svoji pravdu žijou a žijou ji v rámci svého světa. A je velice těžké mezi nimi udělat viníka, příčinu a následek, protože v rámci jejich života ta pravda a to, co si o tom druhém myslí a to, co si myslí třeba o muži, o ženách celkově, tak v rámci jejich života to prostě jako pravda funguje. A ty situace se jeví takové, jak oni je popisují v rámci jejich života. A takhle si myslím, že je to i s hledáním jedné jednotné pravdy a jednoho názoru na život a jedních pravidel pro život. V rámci tvého života ty pravidla můžou fungovat, jsou to pravidla pro tebe, užitečné pro tvůj život. V rámci života nikoho jiného vůbec fungovat nemusí a nemusí pro něj být užitečné tyto informace, tyhle věci, které třeba podle kterých se řídíš ty a které fungují tobě. A podobně to je s těmi spirituálními guru nebo nějakými duchovními učiteli. To si zase představuji tak, nebo to vnímám tak, že ne všechny informace, které k nám přicházejí skrze učitele Osha, můžou být pro toho jednotlivce pro něj využitelné, užitečné a jsou to informace, které jsou směřované na jeho život. Podobně i třeba od Eckharta Tolle. Některé informace pro tebe můžou být výborné, můžou být pro tebe výborné v tu danou chvíli. Slyšíš rozhovor s ním, vnímáš myšlenky, ty myšlenky ti rezonují, nebo ti nerezonují. Ty, které ti rezonují, tak přijmeš do svého života a dokážeš podle nich žít a oni mají funkční a konstruktivní vliv na tvůj život a ty, které ti nerezonují, tak je můžeš prostě pustit z hlavy, můžeš je pustit pryč a nemusíš se nimi řídit, nemusíš prostě přijmout celou životní filozofii Eckharta Tolle nebo Osha a řídit se podle ní, protože to říká zrovna konkrétně ten člověk. A stejně tak nemusíš si říct, no tak jako v tomhle má pravdu, ale v tomto ne, tak já budu proti němu. Není vůbec žádný jakoby, důvod, abychom se vyhraňovali
proti lidem. Abychom si na základě jednoho rysu, který ten člověk má, udělali názor na něj obecně a vyhránili se proti němu. Já vůbec nevidím důvod, proč to takto udělat. Mně se líbí přijmout si ty informace, které mi skrze toho člověka vstoupí do života a ty nějakým způsobem pro sebe využít. Ty informace poznáš, protože ti prostě ladí, sedí, tady hřejou a dávají ti dobrý pocit, uklidňují tě a třeba vyřeší tvou momentální situaci. Dojdeš ke smíření, dojdeš k přijetí, k pochopení, k nějakému aha vhledu. A to znamená, že ta informace pro tebe byla důležitá, zrovna teďka v tuto chvíli. A ty se můžeš řídit nějakou poučkou terapeutickou nebo nějakým způsobem myšlení, nějakým myšlenkovým konstruktem, se můžeš momentálně v tuto etapu života třeba řídit a je to pro tebe užitečné. A přijdou 2 roky a už to pro tebe užitečné nebude, protože tvůj život se mění, neustále se mění, mění se tvoje duše, tvoje vibrace, mění se tím pádem i informace, které potřebuješ, mění se situace, ve kterých se nacházíš. Takže něco, co pro tebe nějaká informace a pravidlo, myšlenkový konstrukt, terapeutická metoda, meditační metoda, uvolňující metoda, která pro tebe funguje nyní, může za 2 roky pro tebe prostě přestat být funkční a je to úplně v pořádku a je to úplně normální. Nebo může fungovat pro tebe a vůbec nemusí fungovat pro tvoji kamarádku, pro tvého souseda nebo pro někoho jiného. A je to v pohodě. Oni totiž informace prostě jsou. Poučky, techniky, způsoby, přísloví, babské rady, životní moudra. Tyhle informace prostě jsou. Tady takhle, tahle skrumáž věd, pravidel, asociací prostě je. A je uložena, můžeme to říkat, v kolektivním vědomí, v akášistických kronikách, ve tvém podvědomí, v tobě samém. Ty informace prostě jsou a existují, můžeme si je představovat jako živé bytosti nebo entity a oni k tobě přicházejí a volí si cestu. Přijdou k tobě knihou, filmem nebo skrze člověka, který ty informace reprodukuje, jako jsem já, nebo jako je třeba Osho. A nebo k tobě přijdou tak, že tě prostě napadnou. Že si dokážeš tady do těchto informačních zásob sáhnout sama. Že k tobě ta informace prostě sama přijde. A je to vlastně vnitřní hlas. Ty nejužitečnější informace pro tebe přináší tvůj vnitřní hlas. Ale my jsme se naučili vnitřnímu hlasu nevěřit. Učíme se to od malička. Rodiče nás učí rozlišovat, co je správné a co je špatné ze svého úhlu pohledu podle té své pravdy a tím přehlušují náš vnitřní hlas. Ve škole se učíme rozlišovat, co je správné, co je špatné a jak to na světě je bez našeho vlastního poznání a opět přehlušujeme náš vnitřní hlas. Přitom v našem světě by třeba mohly platit úplně jiné fyzikální zákony, jazykové zákony, lingvistické zákony. Mohlo by to být úplně jiné, ale my se to učíme, co tady vlastně platí a jak to je. Takže systematicky od malička přehlušujeme naši schopnost řídit se vnitřním hlasem a sahat si teda tady do těchto informačních zásobáren, do těchto informací a učíme se jim nevěřit, být skeptičtí ke svému vlastnímu vnitřnímu hlasu. Chceme důkazy, aby to někdo řekl před námi, aby nám to někdo potvrdil, že si to myslí také, pokud možno, aby to bylo vědecky podloženo, aby to bylo pozorováno na ostatních lidech a tedy, abychom to uznali jako jednu pravdu a podle ní se řídili. Ale když to tak sleduju v poslední době, když se třeba trošičku zajímám o kvantovou fyziku, tak je pro mě těžké přijmout to, že by fungovala pouze jedna pravda a jedny pravidla, protože jednomu to funguje, druhému ne. Protože jeden tým vědců na to přišel na to, na co přijít chtěl, druhý tým vědců dělal stejný pokus a přišel
taky na to, na co přijít chtěl. Člověk prostě v rámci pokusu a nějakého dokazování dokáže to, co on sám chce. Takže jedna jediná pravda, jeden jediný nějaký spirituální guru je pro mě velice nepravděpodobná věc. A myslím si, že je to tak fajn, že je to tak prostě v pořádku, že tady tahle různost a různorodost je a je to hezké, že může být jedno pravidlo, které platí pro různé situace, že můžou být různé situace, pro které platí jedno pravidlo. A teď jsem se do toho zamotala, chtěla jsem říct něco jiného. Jo, že jedno pravidlo, které tobě funguje a jinému nefunguje. Motýl. A že jedna teorie, která v rámci tvého života může být úžasný, konstruktivní, pozitivní dopad a může ti v mnohem pomoci a druhému vůbec ne, protože prostě do jeho života nepatří. A myslím si, že je to fajn, že je to hezké a že je zbytečné se kolem toho hádat. Takže tolik ode mě informace o hledání spirituálního guru, o hledání jedné jediné pravdy a o tom, že bychom měli naslouchat vnitřnímu hlasu. Tak ti děkuju za pozornost a příště ahoj.